dámy a pánové, přichází prezident České republiky Václav Klaus a paní Lidia Klausová. Vážený pane prezidente, vážená paní Klausová, vážený pan hejtmane, vážení hosté. Vítáme vás u nás na naší škole. Na začátek musím říct, že je to pro nás velká čest a vyznamenání, že jste si vybrali právě naše gymnázium k návštěvě. A pro mě osobně je to krásný dárek mému nedávnému jmenování do funkce. Opravdu asi málo který ředitel nebo ředitelka může hned na začátku svého působení přivítat takovou vzácnou návštěvu ve své škole. Děkuji. A nyní, pane prezidente, dovolte, abych vám stručně představila naši školu. V letošním září jsme oslavili 95. výročí založení školy a v současné době zde máme 830 studentů ve 28 třídách, vyučuje 60 učitelů a o zázemí školy se stará zhruba 20 dalších pracovníků. Máme 8leté i 4leté studium. Naše škola si udržuje dlouhodobě vysoký kredit. Naši studenti mají výborné výsledky při přijímání na vysoké školy. Mnozí z nich se dostanou na několik vysokých škol a pak si vybírají, kterou vysokou školu vystudují. Máme výborné výsledky i v různých umístěních, soutěžích a v olympiádách a dokonce i v mezinárodních. Chceme takovýto kredit udržet a snažíme se, aby možná ty výsledky šly ještě zlepšit, pokud to jde. Naši dnešní studenti mají zájem o různé dění na politické scéně v České republice i v celém světě a umí si zhodnotit různé důsledky činů, rozhodnutí na jejich život, na život jejich rodin i na život České republiky. O diskuzi s vámi byl veliký zájem, ale bohužel tento prostor je omezen, proto jsou zde převážně studenti maturitních a předmaturitních ročníků. Věřím, že diskuze bude probíhat velice dobře. Možná některé otázky budou i trošku takové, bych řekla, na tělo, ano, správně. Tak, takže to by z mé strany asi bylo všechno. A protože mých slov bylo dost a všichni se těší na vaše slova, tak mi dovolte, abych vám předala mikrofon. Milí studenti a studentky, děkujeme pěkně za pozvání k vám do školy. O těch vašich dobrých výsledcích jsme si přečetli dopředu. To, že jsme si vybrali vaše gymnázium, není až zase tak spravedlivé, to nám vybral pan hejtman tady, abych se přiznal. A abych si nechtěl přisvojovat. A on si samozřejmě přihříval svou polívčičku, protože, jak vím, tady také studoval na tomhle gymnáziu. Takže vidíte, kam až to můžete dotáhnout. Můžete se každý stát hejtmanem nebo hejtmankou. To je, myslím, idylická vize do budoucnosti. Takže to jenom na dokreslení toho, že jsme se v rámci této třídenní, my tomu říkáme takové prezidentské státní návštěvy Pardubického kraje, dostali také k vám na tuhletu hodinku na gymnázium. Vždycky se snažíme mluvit se studenty, často na vysokou školu, na střední a podobně. Takže děkujeme za tuhletu možnost. Rádi podebatujeme, myslím, že nemá smysl, abych vedl monolog tady nějaký. A radši uslyšíme názory, vaše dotazy a podobně. My se docela otázkou školství a gymnázií vůbec zaobíráme, protože náš starší syn, stejného jména jako já, je ředitelem jednoho soukromého gymnázia Porubu v Praze, který také má docela dobré výsledky.
u meziškolních soutěžích, kolik se jich dostane na, kolik se jich dostane na, na vysoké školy a kolik jich obstojí na těch černých soutěžích. Takže se synem občas o těchto tématech doma hovoříme, takže skoro bych řekl, že jsme na to připraveni, na, tyto, na tuto debatu. Já jsem rád, že paní ředitelka tady řekla, že vás zajímají věci obecné, věci veřejné, věci politické. To znamená, že nesledujete jenom vyvolené a Big Brothera a že možná se zabýváte ještě i něčím jiným. My sami, myslím, s manželkou opravdu můžeme demonstrovat to přesvědčení hluboké, že to učit se věc dobrá, nezbytná, že se to musí dělat v tomhletom věku, že už to člověk potom těžko v pozdějších okamžicích života dohání, takže nějakým způsobem nevyužít optimálně tadyhle ta léta toho gymnázia, to já myslím, že by byla strašlivá škoda. Já pevně věřím, že vy to také všichni víte. Já doufám, že vám různé školské zákony nebudou příliš komplikovat životy, že pořád to vyučování poběží bez ohledu na to, co se zrovna včera nebo šerčírem usnese tam či onde a o tomto školství je. Takže já opravdu nebudu kázat dopředu a já bych paní opravdu doporučil, abychom se dali rychle do vzájemné debaty besedy. Bartoška mě říkal, ty jdeš se podívat na mé gymnázium, jo. A ten prošel tady, a jsi říká, tady je pěkný, že nám přicházejí i mladí. Jestli to paní ředitelka dovolí, tak ať jdou sem kousek blíž, já jim to klidně dovolím. No, položila první dotaz, než se osmělíte vy ostatní. Chtěla jsem se zeptat, pane prezidente, jestli byste si chtěl vyměnit místa s našimi dnešními studenty. Jestli berete něco jako plus pro dnešní studium. Manželka říká, že ona jo. Já nevím, já už mám pocit, že už bych to studium asi nezvládl. Já mám pocit, že co zvládnu, je vyučovat. To je snažší, než se učit, určitě. Takže já pořád ještě se snažím míchat to své prezidentování s normálním vyučováním na Vysoké škole ekonomické. Takže jsem si to dal na pondělí odpoledne, aby když přijedu na třídenní návštěvu Pardubicka nebo třídenní návštěvu té či oné země, tak aby začínala v úterý ráno, aby v pondělí odpoledne stihnul ještě vyučovat. Takže vyučovat si troufnu. Skládat zkoušky, to bude asi těžší, to nevím. No, tady jsou ruce. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, co si myslíte o nedávno schváleném zákonu o snížení trestních odpovědností za transfer. No tak zaprvé se teda musím přiznat, že tady určitě stojí pár novinářů někde, takže mám strach, že ta odpověď nebude mířit jenom k vám, ale že to bude zítra v novinách, takže to je trošku riziko, to neúhej. Ale první věc, vážná, spíš pro ty druhé, je ta, že jak dobře víte, když parlament schválí zákon, když projde poslaneckou sněmovnou, senátem, tak to jde k prezidentovi a ten má 15 dní na to, aby se rozhodl, jestli ten zákon podepíše nebo nepodepíše. Neboli já ještě nejsem v té fázi toho 15-denního pozorného studování toho zákona a rozhodování podepsat nebo nepodepsat. To říkám naprosto, naprosto vědomě. Takže taková předběžná úvaha. Já jsem s tím snížením té trestní zodpovědnosti na těch 14 let a vůbec pokus to snižovat velmi rozpačitý. Já
A myslím, že to je náš postoj rodinný. Já mám pocit, že úvaha o tom, že by se měly činit více a více zodpovědné děti, mladší a mladší, je vyvozování zodpovědnosti z rodičů. A to můj názor prostě není. A já mám pocit vyvazování zodpovědnosti rodičů. A já si myslím, že když to vememe na své dva syny, tak já mám pocit, že to, co dělají ve 14 letech, byla naše zodpovědnost, naše kontrola, naše dohlížení na ně nebo nedohlížení a tak dále. Takže já mám z tohoto hlediska na to rozpačitý názor. Ale tím pro toho potenciálního novináře nezděluji, že to neporobíš, ten zákon, to je úplně jiná úvaha. Tak nějak naprosto izoluje na jednu konkrétní osobu. Já jsem velmi často tázán otázku o kousek jinou, kdo byl vaším modelem, vzorem v politice nebo v ekonomii nebo v tomhletom. A já tak udeřím na toho novináře a říkám, dajte tenis, on řekne, ne, lyžuju. Chcete zlepšit své lyžování? Říkám, určitě. Potřebujete, abyste si vzal vzor, a teď vyjmenujme 4 hlavní lyžaře světa, a nebo vám pro zlepšení vašeho lyžování stačí kterýkoliv trenér, v kterémkoliv lyžařský instruktor, v kterémkoliv lyžařském středisku, kdekoliv na světě. A on na tuhle tu odpověď jako zakývá hlavou a řekne, aha, já vám rozumím. Vy chcete říci, že když se chcete zlepšit lyžování, tak vám stačí jakýkoliv trenér, a jestli byste zrovna chtěli jezdit jako ten či onen. Takže já bych nechtěl tak specificky jmenovat osobnosti, ale určitě jednu osobu považuji za dominantní, výraznou, specifickou jinou, a to mezi politiky byla nepochybně paní Thatcherová v Anglii. A to byla osobnost velmi široká, velmi zajímavá, plná různých dimenzí názorů. Mimochodem, teď při snídaní jsem ze svého úřadu dostal zprávu, že včera jí postihla nějaká srdeční nevolnost a odešla do nemocnice, takže bychom jí měli přát, aby se rychle zase vzdravila. Já bych řekl, že ona vyčnívala nad těmi dalšími politiky, protože měla jasný názor, za tím názorem si nemilosrdně stála, tvrdohlavě za svým názorem, i když foukala proti větru a i když ty větry důly proti ní. A já myslím, že já považuji za hlavní povinnost politika, aby se netočil jak ta koroubička tady na vršku té vaší budovy podle toho, kam zrovna ten vítr fouká, jak já to vidím u drtivé většiny politiků. A proto se snažím, abych toto nedělal. Stejná otázka, která se týká stejného.